Když jsem dělal tu diplomku, tak jsem prostě vytvořil nějakou takovou hru, o které jsem si ani nemyslel, že to je hra. Chtěl jsem dělat takový interaktivní projekt, jsem tomu říkal. V výsledku to prostě byla hra. A nevěděl jsem, jak to mám pojmenovat, a protože to prostě byla koláž z různých takových nějakých dřev a kořenů a mechů a připomínalo to nějaký samorost, tak jsem to nazval Samorost a od té doby jako se to s tím veze. Někdy v roce 2003 vznikl Samorost 1, pak jsem s Václavem Blínem, s kolegou ze školy, udělal 2 a teď po letech děláme 3, která je úplně jinde. To prostě už to není taková nějaká malinká hříčka, drobná, webová, ale je to prostě taková jako plnohodnotná hra, největší možná, jakou zvládneme. Ten svět je prostě o malým skřítkovi, o kterém nic moc nevíme, který žije prostě v kosmu na nějakých takových samorostích, asteroidech. Když má možnost, tak rád prozkoumává ten vesmír kolem sebe. V 1 vlastně to bylo o tom, že se na ten jeho asteroid řítí jiný a on musí jako zabránit katastrofě, tak tam letí na ten druhý a zjistí, že tam je nějaký mechanismus, kterým se dá jako řídit kurz toho asteroidu, jako odkloní, takže to dobře dopadne. Ve 2 tam zase unesou psa, ufouni, tak on je pronásleduje na tu jejich ufounskou planetu a pak ještě na jednu další. A tady v té 3 je to ještě jako komplikovanější, tam je jako složitější příběh. Odehrává se to na 5 různých planetách, každá je úplně jiná. I to jako mi přišlo zábavný, že vlastně všechny jsou si ty planety v něčem podobný, že to je takový jako přírodní svět, ale zároveň každá ta planeta je jako trošku jiná. Tady je můj ateliér. Teďka v současné chvíli je to trochu sklad, ale tady normálně mám stůl. Takhle tady mám stůl, tady mám monitor a tady makám. A samozřejmě venku pracují dělníci a to je úplně ideální jako stav, že já jako se tady kreslím a oni venku pracují. Tak já sbírám právě všechno možný, jo, takže tady vlastně vidíš, třeba teď jsem si koupil toto, jo. Prostě jako vejfu, vidíš, a to vypadá přesně jak ta moje socha. Takže to je skvělý, já to jenom očistím a zadělám to do něčeho, přidělám tomu hadice a udělám to nějakou, to je prostě fakt skvělý díl, jako. Vidíš to. A to je přímo z nějaký jako motorky, nebo já neznáte to, jako nějakého kozího lechu, nebo z auta, já se v tom vůbec nevyznám, ale prostě se mi to hrozně líbí. Sbírám takový hadice, všechno, co zbyde, tak si jako nechávám. Tady mám prostě třeba rozdělenou formu, z toho právě odleju, no tohle je zrovna dýně, ale mně se tak líbila, že vypadala jak ten můj bobek, takže jsem si udělal formu, že z toho odleju potom tu dýni, že jo, nebo cuketu. Dýně ne, cuketu. No a pak sbírám takovýhle kořeny, že jo. To jako schovávám, když tady vždycky něco vykopu na zahradě, tak pak z toho vypadá to takhle, jako to je taky, to pak očistím a samorost nějaký. No a tady mám ta rozpracovanou takovou sochu, jakože že takhle lepím, udělám z toho takovou raketu a tady měla být zvířecí lepka, že to je takový jako živočich, který je zároveň jako nějakou takovou raketou. Ale nedodělal jsem to. Škoda. No, nebo takovýhle prostě objekt, jako jsem dal Kubovi k narozeninám jednu takovouhle zvláštní jako výduť, takovou dutinu. Prostě víš ty struktury a pak by se to napatinovalo, je z toho prostě nějaká jako věc k ničemu. Ještě tady ukážu jednu věc, to je takový pokus. Toto jako taková jako nějaká hlava, ale zároveň to je nějaký jako, není to hlava, jako nějaký hudební nástroj, jako by třeba do toho mohl foukat.
ale už to jako... No, prostě. Tamhle za tebou je královská hlava. Jsem měl takový období, že jsem zakopával zvířecí ostatky na zahradě a za 2 roky jsem je vykopal. Oni byli krásně čistunky, abych to nemusel nějak čistit. Pak je vykopeš takže jsem dostal vzatek hlavu. Jsem si ji zakopal a pak z toho mám krásnou hlavu, ale prostě jenom visí, nevyužívám to už. No. Tady jsem dělal kopy té blahoslavené Anežky od Myslbeka, takže jsem si ji vymodeloval a odlil a napatinoval na bronz, ale praskla mi, spadla mi, jak je popraská, ale je to taková hezká, co je na Karlově, teda na Karlově, na Václavském náměstí, na pomníku, tak to je ono. Tuhle je pes, to jsem dělal ještě na střední škole, to je z moduritu a ze dřeva, z klacků a z lesky má takový pak natřený a je to vlastně takový objekt, který jsem potom maloval, ale to už je fakt stará věc, ale spíš to je takový úsměvná stopa po tom mým hledání. Takže to taky tu etapu jako na té střední škole mě to bavilo jako ke konci, že to jsem dělal takový zrůdný věci, takový strašidelný. Takže je to taková relikvie nějakého psa, pak jsem to fotil a maloval, dělal jsem z toho takový velký obrazy, který tady nemám. No ale jako se to občas někdo půjčí na nějaký natáčený, na nějaký klip, teď to měl Mirek Papež v klipu k Vanese, myslím, takže má to taky svůj čas. Vlastně to jsou ty mý pardubický jako roboti, já tomu říkám paroboti, že to vychází jako z pardubického prostředí, že třeba tamhle vzadu je letiště, kam jsem si chodil, nebo k němu jsem si chodil hrát jako malej, tak já vlastně trošku jako načítám ten prostor toho svého místa, kde jsem se narodil a do toho zasazuju tyhle ty nový jako podivný, prostě lehce ulítlý sci-fi jako objekty, který má nějaký život a zasazuju to do toho prostředí, kde jsem se narodil a tím, že tam kombinuju třeba kusy obrazů nějakých holandských mistrů a do toho svoji tušku kresbu a pak z toho zkombinuju nějaký obraz, který vytváří nějaký napětí. No. Já jsem spolupracoval s více softwarovými firmama, který jsem dělal nějaký concept arty a nějaký ty artworky na ty počítačové hry, ale v podstatě ty hry se furt omítaly okolo těch stříleček, prostě nějakých zabíjení, jako akční hry, nějaká sci-fi a tak ty lidi si mě nějak jako našli, protože si mysleli, že to jako odpovídá tomu, co já dělám, co mě baví. A mě to na jednu stranu jako vizuálně přitahovalo, ale obsahově jako vůbec prostě. Takže když najednou přišla od Kuby ta nabídka dělat na hře, kde vlastně nejhorší zápletka je vytopit robotům jako ten jejich kutloch vodou, jo. A že jediná zbraň je tam prostě špuntovka, tak jsem si říkal, ty vogo, to je jako mnohem jemnější, je to takový citlivější svět, který ale vlastně přesně spojuje ty prvky, které mám rád, jo, takovou tu robotí sci-fi, takže já jsem do toho jako vlítnul takhle jako po nohách a dopadlo to skvěle. V Machináriu jsme měli, ten výtvarný styl byl úplně jiný, tam jsme se snažili docílit takového jako handmade, rukodělného pocitu. Proto jsou všechny ty pozadí kreslené ručně na papír, tužkou obyčejnou. To je známá historka, že Ada Lachman, on je strašně precizní kreslíř a protože jak to kreslil precizně, tak to bylo takový jako až moc jako strojový, což nebylo jako právě k těm robotům je hezký vytvořit ten kontrast, že to je takový rukodělný, takový křivolaký. A tak jsem mu říkal, že se pokusí to dělat víc jako rozevlátý a mu to nešlo. A pak zjistil, že když to bude kreslit levou rukou, on je pravá, takže docela dosáhne toho, že to je takový jako kostrbatý trochu a to bylo ono. Jako. Takže to celý nakreslil levou rukou. U Machinária mě trval level nakreslit, tužkou jsem ho měl za den nebo za půl dne, pak jsem to naskenoval a do týdne byl level hotový. Jo. Když to tady prostě dělám level jako měsíc a půl, prostě, jo, ale fakt jako denně, jako u toho sedím spousty hodin. Věřím tomu, že i pro ty hráče, kteří jsou tohle všímaví, že nejdou jenom po té hratelnosti, ale užívají si ten svět po té hudební, vizuální, animační stránce, takže to pro ně bude taky taková jako radůstka.
Teď se mi tam zvohl jeden ten, tak to musím opravit. Tak jsem dobrý. Mým úkolem je vybrat, jestli ten hlas jako zní dobře a pak teprve udělat nějakou finální nahrávku a rozstříhat to a napasovat to na ty animace. Ten robot bude ve více záběrech, takže nejenom tadyhle to vstávání, ale pak ještě v outru, v souboji. Takže to nahrávám zaraz i pro to outro a to vypadá nějak. Takže tam bude prostě taky řvát na toho draka a bude tam mít nějaký krátký takový štěky. Tak jo, halo. Tak pustíme si něco. Ja. Ja. A ja? Hadi. Hej. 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 Ja. Haha. Ja. Wow. Linda? Ne? Tak to byl jeden z pokusů. Tak to nějak probíhá. No, jako akustika je důležitá, tam se dělá postprodukce, takže tam nesmí být slyšet ta místnost. A tohle to jako tlumí docela dostatečně. V profesionálních studiích mají různý panely rozmístěný na stropě, ale tohle udělá prostě svoji práci a funguje to taky. Já jsem se vlastně k Amanitě dostal tak, že jsem to na začátku bral jako jeden z dalších projektů vedle filmů a takových věcí. A vlastně jako nebral jsem to jako, že bych se dostával do nějakého herního biznesu a vlastně pořád to pro mě není o tom. Já bych vlastně asi neměl ani zájem nějak moc se tady v této oblasti dál jako nějak to své působení rozšiřovat, protože podle mě Amanita je hodně unikátní a nevím, jestli bych našel takhle zajímavou spolupráci. Prostě pro mě to spíš o tom, že oni dělají takový hodně, možná něco na hranici animovaného filmu, něčeho, co je takový hodně jako lidský a něčeho, co je jako hodně blízký. A není to pro mě o tom, že by to bylo o hrách, vlastně dá se říct primárně. Že bych byl nějak zapálený do her, ale spíš jsem zapálený do toho, co dělá Amanita Design. Jo. Mají jako úplně unikátní pro mě estetiku, takovou hodně jako citlivou, kterou v těch hrách často jako nevidím, v té herní oblasti. A to, co si myslím, že je takový jako nejvíc pro mě jako největší hodnota, je taková jakási, už jsem to možná zmínil, jako lidskost, že to jsou takové věci, které úplně po takový nějaký základní humanitní jako rovině každého z nás. A to mě jako hodně oslovuje.
tak jako tak lechtá toho člověka na takových jako jemných věcech lidských, který každý z nás tam má jako někdo hluboce zakotvený. No na Amanitě je zajímavý to, že vlastně ten jejich svět je hodně barevný a takový prostě imaginativní. A to i mě inspiruje k tomu, abych něco takového rozvíjel v tom zvuku. Jedna z takových vtipných věcí, co jsem třeba dělal, bylo vlastně jedna skladba, kterou jsem udělal celou jenom na základě tady toho bubínku a tady té paličky. Jednou byl u mě kamarád Matouš Godík, který taky se podílí mimochodem na Samorostu jako takový mastering engineer zvukový. A nějak se tady blbnul s paličkama a různě s tím šměděl po různých površích. Já jsem si všiml, že to dělá super zvuky. Tak jsem to zkoušel tady na ten buben. A zjistil jsem, že to dělá krásný zvuky. A zrovna jsem v té době vymýšlel takový zvuk houbiček. Takže předvedu. Je to takový srandovní zvuk. Potom mi už došly prostě zvuky, tak jsem přemýšlel co a dělal jsem si takový průzkum brumel a vzpomněl jsem si taky na jednoho svého kamaráda z Brna, který je sbírá. A ten měl takový právě zajímavý z Thajska a takhle, tak jsem se díval, jaký jsou brumly v Asii a objevil jsem, že Číňani vyrábí brumly, který mají tóny, protože klasická brumla má jenom jeden tón, prostě. Takovýhle. Ale ta čínská tam má vlastně různý tóny, takže se na ní dá hrát melodicky. Což se nám hrozně hodilo do hry, protože tam právě brnkáme na tykadla brouku a potřebujeme různý výšky tónů. Tohle je trošku nebezpečný nástroj, protože to má takový tady ostrý jazyčky a už jsem si o to několikrát jako popíchal a tekla mi krev z toho. Ale takhle to nějak zní. Takže to jsem tady jméno mocí nějak s vypětím všech sil nahrál a pak se to takhle objeví ve hře. No a třeba jsem tady vytvořil v ústřední skladbě Samorostu celou bicí sekci, jenom tady z těch dozvuků, tady z toho sprinkler verbu. Takovýhle zvuky vlastně. Takhle zní celá skladba. Inspirace je jasná, to je prostě hodně jako je to z přírody, takže prostě fakt nějaký chození po lese a zkoumání nějakých jako klacíků zajímavých. Já strašně mám rád ty BBC dokumenty o přírodě s Davidem Attenboroughem, ono jich je strašně moc a jsou úplně skvělý. Tak tam člověk si nemusí moc vymýšlet bůh ví jaký fantazie, protože tady už jako na tom světě všechno je, všechno strašně zajímavý. Tak tam ta inspirace je nekonečně.
No, tady si říkám, když vidím nějakou dírku, která vede někde do země nebo do nějakého dřeva provrtanou od nějakého chrobáka, já nemůžu vidět dovnitř, tak si říkám, co tam asi, jako jak tam bydlí, co tam mají. No a tady prostě teď si do toho termitiště můžu vlízt a vidím, že tady je spousta domyslných zařízení, že tady mají ty termiti docela jako zábavně zařízený, mají tady různý hejblátka a vlastně si to takhle můžu jako objevit. No, my vám možná slušela, vy jste v ní mohla pracovat. Proč jste si taky něco takového nepořídil? Proč? Asi nestačilo, co vyběralo. Když budeme takhle úplně, že já udělám tohle, tak ty se úplně lehneš, jo? Tady moc rušno. Dneska spadl internet, tady máme přes Wi-Fi, takže tady musíme jenom přes telefon, což taky není úplně ideální. A... Ne, no, hlavně to je nejdůležitější, připojení na internet tady slabý. Děláme detaily. Teďka zrovna tady třeba ale bojuju se Steamem na Maca. No, jakože se to dá spustit a hrát, to není problém, ale nedaří se mě ukládat achievementy, což by mělo být jednoduchý, ale nedaří se mi napojit na to jejich apy, aniž by to padalo. No, takže zkouším a zatím to vpadá. No. Že nejhorším se to vydá s tím, že mekaři nebudou moc ukládat achievementy a tak se to dělá nějakým časem. Třeba co dělá Jára s Davidem Šimíkem tu další hru, tak oni si furt povídají, jako, nebo blikaři taky, jako oni furt to mají to video a furt mluví a mluví, což nevím, mě to spíš ruší. Mě teda ruší i to, když mě tady furt občas zabliká několik lidí zároveň na tom Skypeu jenom textově, ale to zase můžu tak nějak ignorovat, že tam prostě jenom bliká ikonka oranžová. Neodpovím hned, no. Ale taky mě to ruší občas. Co chci říct? To není hotový. Ale klidně to řekni, no. Že by se to... Můžeš to i namalovat, ale on to namaloval. Tak já to namaluju, takhle je docela rozsáhlá, no. Je to naše největší jako hra rozsahem a zároveň nejvymakanější. Nejvíc se s tím jako pipáme do detailů s každou blbostí, strašně to řešíme. Já bych klidně posunul tady toto směrem sem, toto směrem sem, zhruba sem. Jakože nebude vidět, jak se kumulujou, jo. Takže on se bude jako kumulovat, ale už tam nalítne jako mírně nakumulovaný. Ještě uvidíme, jak odletuje, ale už se bude odkumulovávat. My jsme právě s Ádou mysleli spíš, jako, že ty mraky se motají, spíš kolem té věže. Jo, takhle. Jakoby. A všechno to furt diskutujeme s Ádou, s Václavem, to prostě každou kravinku jako musíme 4krát prodiskutovat a pak ještě změnit. Já jsem chtěl, aby ten oblak byl trošku kompaktní. To právě moc nelíbí, když jsou moc pod sebe, protože vidíš, že to jsou právě ty kusy, které ale se když nějak on je v moc... sobě, tak to dělá právě jako chuchvalec pěkný, víš, ale on tam nemá ten pohyb. Ale... Tak stačí jenom Ale trochu, ten jako mrak, co nemusí jsi to být teďka viděl, takhle. on takhle nemá být tak výrazný, on má být průhlednější. No, On je to tak jo, výrazný, to abych jo. viděl, že vůbec... No, A pak se zkompaktní takhle. To je tohleto. Z jaký prasata tady? No, No tak oni to máte už.
No, asi bych klidně mohl udělat, že se takhle tady ty prostřední se líbou víc. Teď mě to přijde takový jako... No tak teď to není hotový hlavně, to je všechno jenom takový nástřelí. No já jenom Proto nechci, aby se to vůbec ujišťuju, aby komentoval, aby se protože... to vyvíjelo správným směrem. Ten gameplay, jako prostě nějak se to udělá, David to naprogramuje a my pak zjistíme, že to není úplně ono, že takhle to být nemůže, tak se to musí předělat, což David zhoří. Teď to ten Kuba zase celý rozhodil, víš. Já mu to nebudu dělat, ne. Já si pojedu tady svůj mrak, který mám rozdělaný. Je to velký projekt pro 6 lidí. Obří. My fakt makáme. Neflákáme se. Čau. Takovou 11 mám, no. Teď Explorer. Tak já se na to podívám. To je nejlepší adventura za poslední roky. Nevím, se čeká, že uvidí. Třeba Žádný youtuber. Hey guys, don't mind me. I grabbed the thought, oh, hey, he's got a little bone. Já tohle nevím. Hey, little rabbits. Scared? Oh, you can go left further. Here's something I was missing. You can play around with the water a bit. Ale tohle má 126 000 subscriberů. Well, this guy's making a robot? Whoa, sweet! Alright, they're gonna use the robot to slay the Kraken. That looks like it hurts. Looks like we're having sushi tonight. Or I guess in this instance, Krakamare. Ale už to dá koupit. Co ten Steam? Ještě budeme čekat na Steam, až to vyjde? Nebo už mám zahájit ofenzivu? Proč to není na tom Steamu? Když tam je nastavený automaticky 9. No ale ne, jsem nervózní, protože ještě nemáme na Steamu. Co to znamená? Tak napište mu. Já jsem už napsal. No. A já nevím, co mám dělat. Ahoj. Čau. Tak Čau. Takže nepřicházím úplně boj, že je nějaký jiný čístesní. Zatím tam není ta kosmika rychle, ale oni na tom dělají, nebo asi... Jako to je problém jako s týmu, že to tam jako nezažil. Oni musí nějak určitě udělat. Jo, takhle. Tak co, tak se má práka, ne? Já si myslím, že tady bude taková excited atmosféra. Jo, ne.
jsme čekali na tebe, protože ještě nechce Jo, tak jo. Tady to vůbec nevypadá jako, že se vydala hra jako. No, dej si páka. Koní se. Já jsem se snad... Tak ví? Tak to je nebo něco. Tak si jo, Samorost. Čau. Čau. Máte ty panáky. To je na svíčku. Tak No, tak to je to oslávený. Tak super. Čau. Píšou, že tvoje hudba nebyla nikdy short of amazing, but this time his work is on another level. Asi jako předpokládám vyšší. No tak snažil jsem se. Oh my god, I'm so excited to play it. I don't know if you can hear me well, because this game is fucking loud. But I hope it's going to be fine, so let's just start it. Gotta have a knife in my bedside drawer. Nope, gotta have a knife in my bathroom. You know, shaving. Yeah. Oh, this is what I need right here. Yeah. Oh, yeah! Oh, I got a piece! I got a piece of the puzzle! Now give me a frickin' knife! I got the bottom piece. I'm chopping this off and you're giving me that. We're flying. Oh! That's just creepy shit, man. It's a freaking squid, right? Můžu dát jako úplně dolů, že bych to potom prošel na druhou stranu? To je zní jako velmi dobrý plán. Tak pojď, můj drahý, to zvládneme. Pojď, dobrý plán. Vale, ya ha florecido el bosque y ahora viene nuestro amigo a coger seta. Drogie czaty, wywar z grzyba. Obrzezać z grzyba. Masz młody z progu. What was that? He just something. Esküszöm, én sörpárti vagyok, de szerzek füves cigit. Esküszöm, bazd meg. Vai, vai. Vai veloce, vai. Vai ragazzo. Holy shit! Whoa! What the fuck? We did a thing. Ah! What is it? Whoa! Sí. Hao, 动了，然后呢？ Pajarito aquí, ¿no? Sí. ¿Qué? Mírala ahí, el troll de las... El señor de los bosques. Nie, aha. Czekajcie, on mówi, że nie. Nie. Hem futuristik, hem fantastik, hem bombastik. Bombastik. Trying it again. There, I got him! There we go! A vyjel klíč. Nádhera. Uf. Samorost 3 je krásná hra. Měli byste si ji zkusit. Je to prostě krásný a není co víc k tomu dodat. Diskutovalo se před lety, jestli hry můžou být umění. A byli lidi, kteří říkali, že ne. Ale já nevidím, jaký je v tom rozdíl. Proč by hry neměly být umělecký dílo, když film a literatura je, jo, nebo malba. Proč by hra neměla být? To obsahuje všechno. V tom je malba, hudba, příběh je v tom a ještě navíc nějaká gameplay, jako interaktivita, ty puzzly. Naopak, já myslím, že to je jako jedno z takových vrcholných jako uměleckých médií. Jestli to někdo zpochybňuje, tak jenom proto, že vlastně o těch hrách vůbec nic neví a vůbec jako neví, co hry znamenají, jako co ten pojem znamená. Představí si jenom nějakou třeba střílečku nebo nějaký výherní automaty a má pocit, že tohle jsou hry. Ale v skutečnosti je to strašně široký pojem.